Ahoj, tak já se jmenuji Petr Jabloň Smrk a zdravím příznice páry. Dneska bych vám chtěl ukázat tady u nás na jezeře Přejedlí, jak to tady vlastně funguje, jak se tady chytá a tak dále. Známe to tady se víkem perfektně. Vlastně v podstatě ani nikam jinam nejezdíme, takže můžeme říct, že to tady známe dobře. Dneska my budeme testovat, tady máme koule Michala Kučerů proti koule Ondra Rutkovský. No, potom to všechno vypůjdu, vám ukážu Eviku jednu ponožku. Nik. Stačí vám takováhle ponožka. Tyjo, to je síla, tohle. To stačí a ty koule normálně. Mě to teda vzrušuje, Eviku. Ty koule nasypeme do té ponožky. Tak, vlastně v tomhletom případě to stačí bohatě půl hodiny. Bohatě půl hodiny, já hodíte to tam, jezdí to. Potom bych vám rád ukázal montáže, jaký tady používáme. Jo. Montáže, to je důležitý. To mám tady šňůru. Tohle to vlastně to je šňůra, kterou se šijou boty, jo. Takže tu šňůru v životě nikdo nepřetrhne. Jo. To nepřetrhnete, kdybyste se No, tak to jsem se trošku... Ale nepřetrh jsem jí, jo. Takže to je šňůra na návazce. Kmenovej vlasec. 0,50, kapr nemá šanci. Dál bych vám předvedl jako svojí montáž, jo. Montáže, vlastně ta se skládá z té šňůry, oloufa, nějaký háčku prostě a tohle stop. Tady si ještě udělám uzlík, abych vám to mohl ukázat. Jirkov, to je to město, Jirkov. Tak dobrý, teď vám to ukážu. Takhle vypadá moje montáž. Úspěšná, opravdu, já jsem tady na to nachytal krásný, obrovský ryby. 25 plus, 27. Bohužel jsme nikdy neměli foťák, tak jsme to nefotili samozřejmě. A teď vám ukážu tu montáž. Pracovní název jsem tomu dal Petrův kombajn. Vypadá to asi nějak takhle přibližně. Není na tom nic složitýho, to každý si dokáže spočítat. Prostě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sedmkrát větší šance chytit rybu, než nějaký tatar, co chytá sportovní rybu. Tak, abych vám ukázal. Já mám olůvka v krabičce. Vám ukážu krásně. Takhle krásně to je rozprostřený na tom krmném místě, který jsme si připravili. Byl jsem tady vlastně v týdnu si to připravit. Prokrmil jsem si to strouhankou, tvrdý chleba, nějaký kolínka, brambory, prostě bordel, co nám doma zbyl ze žrádla nějakýho. Naházal jsem to tam, rybu budu jezdit. Krásně, krmné místo, ryba najede, může si vybrat prostě. Já v tom nevidím žádný nic špatného, ani žádný problém, nevím, proč je tady ta věc jakoby zakazovaná. V každém případě Petrův kombajn má ještě jednu nespornou výhodu a to je ta, a že tu rybu, když na to vytáhnete, nemá šanci utíct, jo. To se zasekáte všude možně, v podstatě tu rybu vytáhnete mrtvou na ten břeh, jo. Což o to nám vlastně jakoby jde, že jo. Hodíme ji rovnou na grill a sežereme to se víkem, jo. To tady proto to děláme, že jo. Ejku, hoď mi pivo. No, co bych vám ještě k tomu chtěl říct, co to je za bordel. Jsem chtěl naše mostecký, jako je bordel. Nech mi tady potvoru nahatá, no. Uvidíš ty. Se mě probudí zvíře zase. Po pěti letech. No a takže to asi tak všechno, co jsem vám chtěl ukázat. A prostě, ať to jezdí, ať se kouří. A Petr Jabloň Smrk vás zdraví a to je asi tak všechno. Můžeš to vypnout, Eviku. Vyplast to, jo. Ale Eviku, myslím, že teď to bylo fakt pěkný. Teď se to fakt povedlo.